Ahoj, já jsem vám netěšila vypadat o tom, jestli a proč máte testovat. Chtěla jsem mluvit o tom, proč a jak testovat automatizovaně. Jsou tu dneska nějací testeři? Bezva. A co vývojáři, kteří jsou nuceni své aplikace i testovat? Výborně. No, tak vám už tam taky vás nevěděl stále opakování. Opakování testovacích scénářů, drobných úloh na každé verzi aplikace. Je to potřeba. Vždycky může něco vypadnout, každá sebemenší změna může ovlivnit zbytek funkcionality. My potřebujeme jako vývojáři testerům a jako testery vývojářům a jako vývojáři sami sobě poskytovat permanentní přehled o tom, jak se ta aplikace většinou z toho se nachází zrovna teď. Jak se ta aplikace rozvíjí a jak přibývají její funkce a vztahy mezi těmi funkcemi, tak přibývá taky těch testovacích scénářů, který je potřeba opakovat, a to je na zhodnutí. A nebo je potřeba zaměstnat celou armádu testerů, kteří jenom z toho, že se zhodnou tady. Tak proto automatizovat. A v nástrojů je hodně, já jsem chtěla stručně představit Selenium. To existuje ve dvou hlavních verzích. Ta historicky starší, to je Selenium IDE. Možná už všichni znáte, je to plugin do Firefox a Internet Explorer. Já se s ním probíhá typicky tak, že si odečete první ježito okno toho pluginu a projdete svůj testovací scénář s zapnutým nahrávání. A to je všechno. Tenhle plugin může ovládat kdokoliv, není potřeba umět programovat, ale jste omezený na lineární scénáře. Tohle nedokáže, nepodporuje rozhodovací logiku if-else. Když potřebujete dohledat další ten prvek, tak je tam další pofajn. Dalším omezením toho způsobu je, že ty příkazy toho IDE provádí přímo JavaScript na té testované stránce. Takže vás to nepustí z té testované stránky, nepustí vás to do jiného frameu a pokud vám spadne JavaScript, tak to letí s ním. Tenhle to záležitost na JavaScriptu a na jediných dvou prohlížečích, tak to řeší Selenium Docker, někde nazývaný Selenium Server nebo taky Selenium 2.0. WebDriver to je něco, co se stane tomu jednoduchému skriptu na testování webu, když se zalíbí vážnou vůdu. Vytvořili obrovský robustní framework ovladačů, které jsou schopné ovládat ty prohlížeče zevnitř pomocí programovacích jazyků, ve kterých byly ty prohlížeče napsány. Drivery na všechny ty prohlížeče mají plnou podporu programovacích jazyků objektových i funkcionálních. Což znamená, že je potřeba, když chcete s tím pracovat, umět aspoň malinko programovat, ale za to vám to umožní ty testy pouštět vzdáleně, pouštět je na všech platformách a pouštět je paralelně. Samozřejmě, když to pouštím vzdáleně, tak bych chtěl mít možnost nějakým způsobem zjistit, co se přesně dělo, když došlo k páru. A se jeho aktuální snímky toho prohlížeče přesně v ten okamžik, kdy nám ten test spadl a uložit si je stranu. Možná vás už někoho napadlo, že by se to dalo využít i jinak. Ano, náš admin s tím pomocí Selenia pomáhá svým dětem, takže to opakující se kolo je fandemový. A taky jsem si říkala, možná by bylo fajn to použít jako Turingův test do nějakého internetového fóra. A když jsem si tam nějaký ty fóra procházela, tak se vám, že nejsem úplně první, koho tam opadlo, byla to automatizovaná. Takže teď už je čas se to shrnout. Automatizovat testy se rozhodně vyplatí. Už vám to peníze opakovat, protože už nemusím opakovat své testovací scénáře. Automatizovat testy se vyplatí. A při srovnávání WebDriveru a IDE jsme zjistili, že IDE je jednoduché. Můžeme ovládat absolutně kdokoliv. Stačí mít Firefox, stáhnout plugin a spustit nahrávání. Největší výhodou WebDriveru je jeho moc a jeho nezávislost. WebDriver nám umožňuje na programaci virtuální testy, kteří nám budou provádět naše scénáře, kolikrát chceme, kdekoliv jim řekneme a všechno reportovat tak detailně, jak si budeme přát. A já vám moc děkuju za vašich cenných 5 minut vašeho času.
Takže já děkuji Páře za poslední dnešní přednášku. A